Delegováni na řízení dnešního utkání byli tito arbitři, jako hlavní rozhodčí pan Lubomír Habrman. Thank you.
naší třetí branky Dan Ryba, nahradil jej s 16. branku. V 87. minutě jsme viděli třetí střídání v dresu domácího mužstva. Z hřiště odešel hráč číslo 12. Skončilo utkání 12. kola Olomouckého krajského přeboru mezi FK Mohelnice a SK Lipová. S Lipové brankou Davida Drexlera. No ale potom užili úspěšní jenom domácí. Nejprve v 64. minutě srovnával stát na 2-2 Roman Kuba.